Tomáš se minule ukázal, že zvládá těžký mapy poměrně dobře. Proto jsem si řekl, že to je možná autem a mám tady pro tebe další těžkou mapu. Opět se stejným autem. Doufám, že jsi nadšený. Já jsem maximálně nadšený, protože ti můžu zase rozsekat. Já se na to těším a doufám, že se to stane. Čeká nás 62 checkpointů, okej. Okay. No to je docela dost. Kámo, to je tak, proč to tak přetáčí to auto? Počkej, kam máme, joha, tak ty vole, to bys to přetočilo, já jsem jel za tebou. Tak proč jdeš za mnou, když mi ukazuješ, jak to má, kámo, co to je? Kámo, tak jeď, ale už prosím tě. Já to nechci hrát už teď, já vím, že už teď to bude prostě jakoby bolest. Au, děkuju. Počkej, fakt to tady je tudy? Tady asi podle mě proskočíme. Jo, okej, okay, okej. Okay. Ale tady prostě nějaký free checkpointy na začátku, jenom aby se neřeklo. Jo, tak dobrý, no tak možná bude rychlejší se respawnout, si myslím. No můžeš. A to se respawneš úplně zpátky. Jo. No, já si tím nechtěl právě stresovat první, ale já můžu... Ne, Honzo, možná... já tě taky nebudu stresovat, to je v pohodě. Jsme tady totiž vůbec neměli jet, cestu. Hledej cestu, já tě nebudu stresovat. Chápu, dobře. Jasně, rozumím tomu. No, tady krásná lávka, jak v Pardubicích na nádraží. Nádherná, ještě taková pěkná červená, kterou nám tam udělali, co? Ty vole, budeme jak v Ostravě na tom. Co to je, Svinov, nebo kde to bylo? Tohle Svinov? Ve Svinově. A to vypadá jak ta lávka tady. Wow. Tak. Hele, tohle to by měla být, o něco lehčí mapa dokonce, než ta předchozí. Zatím se zdá, procentuálně. Ale ty jsme na začátku, vždycky bude být takový ty free checkpointy. Ne, ty seš idiot, to... Kamo, jak to, že jsem vybouchnul? Kamo, co děláš? Kamo, já jsem seriózně spadnul na bok auta a vybouchnul jsem, WTF. No tak nemáš bouchat, že jo? No je, kámo, já jsem fakt hloupý, že mě to napadlo. WTF, proč boucháš, Tomáši? Jsem bouchal asi, kámo. Wow, lidi, tady jsme spadli a vybouchli jsme, no tak co budeme dělat, tyjo? Navštívíš moji vilu, kde budou jenom zelený auta, prosím. Do vily, Kmentovi do vily, tady je ochranka, a tady vidíte, tady stojí gamer, že on tam chodí Kmentovi do vily, gamer. To je pravda. Gamer chodí ke mně do vily, prostě, to je jakoby to stejný jak v reálu. Okej, okay, skok. Aha, tady jsem nemusel. Dobrý, ustál jsem to. Kámo, jestli znova spadnu a vybouchnu, tak už fakt... Ne. Jak to, že teď vzal ten checkpoint a předtím ho nevzal? No, dobrý. Tomáši, nevím, jak jsi na tom ty. Poněvadž já jsem na tom dobře, jenom jsem to chtěl říct. Já už jedu druhou lávkou do Svinova, je to v pohodě. Já už jedu druhý kolo, už jsem udělal 50 checkpointů, teď pojedu... Jo, takhle, aha, jasně, chápu. Jo, já už jsem daleko, já nevím, kde seš ty, ale já jsem jinde. Já jsem úplně jinde prostě. Koliká tady máš checkpointů už? 70 ze 60? 22, teď beru 23. Já je beru po pěti, víš, rovnou ty checkpointy, bys chtěl vidět. 58... Mm-hmm. To jsi někde v dále úplně. WTF, co tady dělá auto? Kámo, tady je prostě spavnutej ten Fiat. Jo, tady máme vrtulky, to je jednoduchý. No to je klidně možný, že se mohl bugnout do textury, to se jako stát může. Já to vycouvu, dobrý. I jako těm nejlepším bych chtěl zmínit. Dobrý, vycouval jsem to, je to v pohodě. Mně to teda nestalo, Tomáši, ale... Ale i těm nejlepším se to případně jako může stát. Já jsem teď jenom uklouzal, ale to se taky může stát i těm nejlepším. Prostě všichni můžou uklouznout někdy. A tak jo, to jestli, se... Hele, jestli se to stává nejlepším a ano. To by se to nestalo, to prostě jenom znamená, že ty nejseš nejlepší a jo. Jo, takhle. Jo, no tak teoreticky to tak jako říct vlastně můžeš. Dobrý je, že to autíčko je fakt malý. Že jako si říkáš, ty vole, tohle přece nemůže jít projet a ono to jde. A what the fuck? Kámo, tak jako může být jenom jeden bouchal, ale... Kámo, tam byla mina? To byla prostě mina, jako jen tak? Ty jo, kámo, seš nějak daleko teda. Já jsem hodně daleko, mám 69. checkpoint, to má... Jo. Jo, aha. Ty kámo, kde seš? Van! Kámo, proč? O co ti jde? Prostě tady nespíš zpomalovat, nikdy, i kdyby tě to... To mě mrzí. I kdyby tě to mělo stát život, tak nesmíš zastavit. Nikdy. Pamatuj si, co říkal Reigo. Revolta. Ne. Proč no to jo. Nebrzdí? Proč to nebrzdí? Tam se zrovna nemusel vůbec brzdit. Tam ne, já jsem se potřeboval srovnat, já jsem šel na křivo, takže jsem chtěl zabrzdit. Takže já jdu znovu. Vám, že tam není žádná. Jak to, že tady jsou, kámo, auta prostě a lodě? To není v normálních mapách, jako jen tak naspavnovaný. Já nevím. Doufám, že tady nebouknu znovu.
Haló? Haló. Ano, to jsem já. U telefona, no. Jakože musíš projet tou věží. Jako, teď jsem si to začal myslet, potom no. Jsem tam dvakrát exploroval na boku. Tak mě to říkám, napadlo hned, jak jsem exploroval, nebo takhle, mě to napadlo, když jsem tam přijížděl, ale pak jsem si říkal, nic nevidím, tak to bude v pohodě. Ne, podle mě to tak není, Tomáši, já udělej to stejně, jak jsi to dělal doteď. Jo, prostě musíme vybouchat všechny ty miny, co tam jsou, a pak to bude fungovat, Tomáši. No, jako hypoteticky ano, ale. Ne. Jo, ne. Tak já jedu. Ne, jak? To bych se nedočkal, dobrý. Risknul jsem to takhle a fungovalo to. No a teď jsem zvědavý, jestli bouchneš u tý druhý nebo ne. Mě vytáčej ty fejkový checkpointy, vole. Tady nejsou fejkový checkpointy. No tak ten u toho kolotoče tam na začátku třeba je. No tak tam jsem ani jako nespadnul, takže jsem to neměl existit, Tomáši. Tady je další fejkový checkpoint. To si děláš, prdě. Ježišmarja. Kamo, já jsem se tam předtím dostal úplně v pohodě, proč je to tak úzký, vole? Tam stačí to rovně, Tomáši, tam stačí to rovně. Já jsem se dostal do té fáze, kde ta část, kterou jsem neměl problém, tak když jsi frustrovaný, tak tam začneš dělat chyby. Můžu poprosit jenom pana editora, aby pustil tu část, kde mi říkáš, že jako mi ukážeš, jak se tady to hraje? Můžu poprosit? Děkuju. Já se zeptám pana editora, kámo, potom. Jednou zrychleně, dvakrát zpomaleně. A černobíle. Děkuju. 2012, hashtag. Já jsem maximálně nadšený, protože ti můžu zase rozsekat. Snažíš nabejtit, vole. Ne, nestažím, já právě čekám jako... Ne, ty, kámo. Ne. Ty hraješ psychologickou hru. Jeď, chceš, snažíš se mě přesvědčit, že teď nemám jet pod tím, vole. Já si tě nestažím přesvědčit k ničeho. Kámo. Podařilo se, nice. Ano, stačilo dvakrát před bránou, jenom mě zajímalo, jestli se necháš nabejtit nebo ne. To byl jenom takový šprým, že jo, neškodný. A pak já, kámo, bych byl, teď by ti spadlo GTA a já bych byl, kámo, já bych zapnul natáčení, abych to dojel a zbytek videa bych byl. Kámo, ty jsi takhle lekl a lívnul si tu mapu prostě. Ty jo, nechápu. A to jsi byl první, kámo, nevím, proč bys to dělal. Už se nám taková věc stala tady. Jo, stala. Doprčic, ne! Tak to prostě dojeď, Tomáši, co ti je? Kde je tvůj problém? Prostě to dojeď. Já nechápu, proč jsi prostě jako nechal nabejtit a nejel si jako tak, jak bys měl jet prostě. Co ti bránilo? Ach jo. Nebylo to zlý, já se omlouvám. Rozjezd? Rozjezdy pro hvězdy? Jo, tak to nefunguje. Kámo, to je bait. Lidi, co se dívají na tohle video, absolutně nebudou vědět, co jsou rozjezdy pro hvězdy. Já taky nevím, co jsou rozjezdy pro hvězdy. Ty znáš jenom ten název, aha. To se mě to jenom jako rýmovalo, tak jsem to řekl. A vím, že to jako byl nějaký pořad, ale nevím, co to je. Existují i ty dojezdy pro hvězdy, nebo to je jako joke? Dojezdy pro hvězdy budou asi vtip. Jo, tak nic. Kámo, to je další auto. Co tady ty auta dělají a jak to ten týpek hlavně udělal? Hop. Jaký máš checkpoint? Už jsi to dal, aspoň tady tu část to máš, nebo ne? Jo, teď se tady snažím vytočit v té vodárenské věži, nebo co to je, vole, protože tam je ta neviditelná textura. No prostě, že jako jezdíš doleva furt. Jo, znamená tak. To, ne? Tohle, jo, nebo... to je přesně to, co to znamená, ano. Ha? Prosím, že to je normální checkpoint, prosím. Řekni, že to je normální checkpoint. Mám nechat vystřelit, nebo ne? Cože? Kde? Ne, nemám! Ha? Jak vystřelit? Ne, počkej, ono to nefunguje. To jsou ty hořící, ty nestřílej. Ne, a tady je pak nějaká platforma, která tě normálně vystřeluje, ne? Nevím, tady nic se vystřeluje, to tě jako nebejtu, to je prostě jako real. Dobrý, jo, tady checkpoint. A ne, mě to uklouzlo, jsem zaseklo kolo, to nebyla v podstatě ani moje chyba. No, jsme přibližně v polovině této mapy. A pokud by to měl být závod, tak by se mě měl dohnat. Já se tady snažím kazit, jako záměrně. Jo, záměrně, to není jako, samozřejmě, jenom aby, to, jasně, abys na mě počkal. Jenom. Tak, to není jako, že bych padal, protože by mi to nešlo, ale to je prostě, jako, že chci na to počkat, prostě jsem jako dobromil v podstatě. Dobrosrdečný, nebo jak... Dobromil, vole. No, jakože mám rád dobro. Jseš dobromil retik, vole. Cože? Tak byla ta dobromila retiková dělala, vole, tu kuchařku. Aha, ale se jmenuje Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy, vole. Fakt? Dobromily, vole, retikové. Hustý. Aha. Ale Tomáši. Když přijdu na Dobromilu, vole, tak tam lidi na mě čumějí. Já bych chtěl jít na Karlovku na Ventolina, někde na jeho přednášku. No fakt tam učí, chtěl. Vole. To je no ta já fakulta, vím. Vole. No a nemůžem tam někdy jít?
Jako teoreticky můžem, tak jako když půjdeš na přednášku, tak oni nevědí, jestli... Prosím vás, patří. Studujete tady někdo tu fakultu, kde učí Ventolin? Pokud jo, tak mi napište jenom jako na Instagram, že byste mě třeba protáhli na vaši kartičku, já bych tam šel sednout. A tam nepotřebuješ kartičku. Jak to? Do té školy se dostaneš normálně prostě vchodem a pak jdeš jenom do auly, tam nic nepotřebuješ. Počkej, takže tam kdokoliv může chodit na ty přednášky. Ne, tam není turniket. A nedělá se tam docházka třeba? Ne, kámo, právě že na přednáškách se docházka nedělá. No a co když Ventolin zrovna dělá docházky na přednáškách? No tak se zeptá podle jména, kdo tam je, a akorát, ty akorát nic neřekneš, až se bude ptát. Ne? Co to je tady? A nebo se přihlásíš za někoho cizího? No jasně, nebo řekneš jako na Disney party, já jsem pan Jirák prostě. No když by, no a nebo když prostě by četl jména a čekal, až řekne prostě přítomen, tak ty řekneš, když nikdo nebude dlouho nic říkat, tak řekneš tady. Jo, a on pak, no tak s váma jsem si potřeboval ještě popovídat. To by jako... Vám to tady nevychází nějak, jste neklasifikován a ty jenom, tak to já na co mluvám, tak to já ani nechci klasifikaci, kámo. Ano, víte někdo... pane Ventolin, já bych se na to vys... Prostě, já už to studovat nechci. Dejte mi tam prostě enko a neřešte to. A pak chudák člověk, kámo, nedodělá předmět kvůli tomu. A nebo bych to dodělal za něj, já bych řekl, tak mě pojďte teď přeskoušet, já to dám, já jsem připravený. Kámo, ne asi, a zrovna by to bylo něco, co bys věděl. Dostal bys áčko. Kámo, vem si, že ten člověk by pak přišel do školy a vůbec by nevěděl, co se stalo. To by bylo náhodou jako legendary, si myslím. To by bylo jako hodně legendární. No takže pokud někdo studujete tam na Karlovce, abychom se tam dostali s kartičkou. Já mám kartičku do Karlovky, vole. Já se tam dostanem, když tak to je jedno, vole. Ale ti říkám, že tam turniket není. Vole. Ale já chci taky svoji kartičku. Aby když tak jako, abych se legitimoval za někoho cizího. Ale tam ti nikdo nelegitimuje kartičkou, vole. No a co když se na to kouká někdo z vyučujících teď a bude to vědět a bude nás očekávat? To může, já tam mám vstup povolen, vole. No ale já ne. Vole. Ale ty jdeš se mnou jako doprovod, já vole jsem autista a potřebuji asistenta, vole. Tak to není ani daleko od pravdy. No, to spíš obráceně. No, tak jakdy bych to jako... Moje papíry z psychologický poradny poctivě naučenými nikdo už nesebere. A na ty jsem se učil ze, jakoby, z dokumentů a skript pro Karlovku, pro pedagogickou fakultu, jsem se normálně stáhnul na internetu. Podle mě, vole, na ten test u psycholožky, abys mohl říct, že máš dyslexii, se učil víc než na maturitu. Vole. To je pravda, ne, to je legitimně pravda. Protože na to mi fakt záleželo, já jsem chtěl používat notebook ve škole, já jsem na něm pracoval. Tak jako... Kámo, maturitu nepotřebuju, ale vole, tohle jako jsem potřeboval, fakt. Kámo, maturita mi peníze nevydělá, notebook, ano. Dyslexie ti vydělá peníze, kámo, vole? Dyslexie mi vydělá víc peněz než maturita. A to je fakt. Takže pokud jste dyslektici, tak nezoufejte prostě. Jakože jsi pracoval na notebooku ve škole? Jo. No ale fakt, když jsi tam pracoval. Jo, když já. Ptal si kámo, když tě tvůj kámoš z hůru nechá dojet hrany a podobné věci, vole. Přesně, já jsem dělal social prostě media manažera. Jako mimo YouTube. A pak doma jsem natáčel a jsem byl hustler už od střední, ty vole. Přesně. Let's go. Počkej, kam letím teď? Jo, letím správně, dobrý. Tomáši, ale tak kde jsi? No, teď tady padám na nějaký checkpoint. Otázka je, jestli to byl fakeový checkpoint, jestli mě to spavne nebo ne. Já bych si chtěl říct, že stoupáme výš a klesáme hloubš. Tam na checkpointu 34. Já jsem 44, takže jenom 10 checků. Teď 35. Teď 70. No dobrý, já teď 45. Je, a teď jsem se zasek. Já budu muset tady spavnout, jestli to nedoskáču. U čeho seš? Popiš mi... Teď jsem u takový modrý roury, do který musí skočit a je tam skokánek, ale zasekl jsem se na konci té textury, takže jsem už jsi byl jakoby u burgeru? Jo, už dávno. Jestli jo, se tam krak nejde zpátky znova k tomu. Ne. Dobrý. Tak teď skáču z takový barevný byl... roury tam a zpátky. Už jsi skákal jakoby na skálu, nebo ne? Jo, to už tak. To už taky, to je krása, jak to nejseš tak daleko za mnou. No teď jsem na trubkách a skočím do modrý roury, tam je skokánek do oranžový. Tam jsem vůbec nebyl. To jsi tam bejt, vole. Tam jsem vůbec nebyl. To se nepamatuju. Je to vedle zelený vzduch, lidi. Promiň, spadnul jsem. Víš, co mě hrozně lákalo? Já bych dal takovou výzvu, Tomáši. Okay. Jako tvůrcovskou výzvu. Měli bychom někdy zkusit, jakože bychom si nechali svařit konstrukci,
jako takového malého loopu a zkusit to prostě jako s nějakým jako autem projet, třeba s maluchem, jako udělat tam roll cage, kdyby náhodou. A fakt se třeba jako rozjet, jako hrozně rychle a zkusit prostě udělat jakoby ten loop. Ale maluch nebude mít na to výkon, ne? Jo, tak tudy cesta nevede. Jo. Maluch bude mít, no musel by se srozit. Rozjel by se s maluchem třeba na kilo a v kilu bys tam vyjel. No tak to se zabiješ, kámo. Proč? Nerozjížděl bych se v maluchovi na kilo, kámo, abych pak jel do loopu nějakýho. No vzhůru nohama. Tak ne. A proč ne? Protože nechci umřít, vole. Ale tak to bys neumřel. Jo, já, tak to funguje totiž. Já bych to zkusil, ale musel bych mít někoho, kdo by to svařil, tu konstrukci, jako fakt čekový. Fakeovej checkpoint. No takhle, jako táta má svářecký zkoušky a všechno, jako on to teoreticky svaří, tak ale tak se ho zeptej, jestli by to zvládnul já svařit. Já spíš jakoby celý ty věci bych moc nevěřil. A teď budeš spolujezdec, jste v klidu, Tomáši. Jo, kámo, na sedadle smrti to bude ještě víc v klidu. A Rady bude sedět vzadu. No, tak ten by byl vůbec nejvíc šťastný. Do prčic! Kámo, já nevím, kam mám jet. Kámo, vrtule hloupá, tak po třetí to jedu, dobrý. Já kámo, tady třeba po šestý, kolik máš checkpoint? 38. Já 45, doháníš mě, jenom. No, takhle, ale jako tady jsou třeba 4 checkpointy, který vždycky vezmu. A pak mě to zabije a spavne mě to až zpátky vzadu. Takže dám ti jako radu, nenech se zabít. A jo. Potom, když se necháš zabít, tak tě to nevezme. Je to hrozně přeceňovaná věc, ale je to pravda. Já tu už jsi tady. No teď ti říkám, že to je kousek, že to jsou jenom fakeový checkpointy prostě. A počkej, a ty padáš tady někde? No, ta vrtule mě jsem dole. Aha. A dobrý, už vím kudy, chápu. Jo, já jsem to tak předtím projel jako intuitivně. Jedu. Easy, Tomáši, padá, jsem ti ujel, jenom jsem to chtěl říct. Jo, konečně jsi to dal, jo. Konečně, ano. Poradím ti. Nikdy nevíš, až budeš na takový, jakoby až, počkej. Až tam uvidíš, že budeš moc projíždět pod takovýma trubkama, tak no. To udělej. Pod trubkama, jo? Jo, pod trubkama. Že jako je to takový cikcak, že jako mohl by se to rovně, ale ty první zatočíš jakoby doleva do trubky a pak to vezmeš doprava do trubky a pak nevyboukneš. Okay. Že když to neprojedeš tou, jakoby pod tou trubkou, tak exploduješ. Okej, okay. Dobrý vědět. Jo, nemáš záč za tady tu radu, já to, učil jsem si to prostě teď jako do takový malý státnice pro mě. Hele, mně přijde, že tahle mapa má 36% spíš kvůli tomu, že jsou tady ty miny, vole. Jo, já si myslím, že to je spíš otravný, ona není tak těžká, je spíš jako otravná. Ale to je potřeba, prostě musíš jako, musíš mít pestrou paletu, občas chceš jako mapu, která je těžká, občas mapu, která tě naštve, jako. Počkej, kam mám jet tady? Mám jako vrátit asi. Ne, nevracíš se. Toho ruskýho kola se mám vrátit asi, ne? Jo, to jo. No. Z ruskýho kola se vracíš. Dobrý, vole, tady jsou autobusy totiž. Ale ne, tak to byl. Tak, ty to udělám celý znovu. Ne, tak ne, dobrý. Jo, aha, jo, dělám. Nice. To byl fakeový checkpoint, jsem si to myslel. Podělání fakeový checkpointy prostě, odpítám to. To jsem měl moc, ještě mě sundá vrtule, tam mě odpálí. Kamo, jak to udělal, jak tady stojí ten člověk, WTF, můžu ho srazit? Jo, můžu? Ne, co? Ne! Co se stalo, ne, Tomáši? Ne, kam mě to spadne. Ne, co se na to kolo. Na ruský kolo, co se stalo, Tomáši, kde jsi spadl? Dostal jsem smyk na takový, jak jdeš po té hraně prostě úzdě. Tam dostal takový lehký malý smyk, když jsem na to najížděl a už jsem... Tam nemáš jet u žádný hrané úzdě. Jedeš po takovým tom plotě, vole, plechovým a musíš jet podél zdi, že? Jo, tak to je správně. No. Ale jinak prostě, pod trubkou prostě. Jinak se loudila se chybička při nájezdu prostě, no. Ne, v pohodě. Já tě nechci stresovat, ale podle mě se blížím k cíli. Když teď nespadnu, jako nutně. Ale to nejsme zase tak daleko od sebe, si myslím. No ty se taky blížíš k cíli, když to dáš. Já si myslím právě taky, no, že? Já tady mám už jenom free checky. Tímto jsem si zlepšil karmu a odčinil jsem to, že jsem tě nabejtoval. prosím, řekni, že to není fakeový checkpoint, tohle jsem dělal hloupou chybu. Ne, není, dobrý. Ne, kde je ten checkpoint? Ne. Ruský ne. Kolo, ty jsi spadnul jak ruský kolo. Ne. Jo. Kámo, to si děláš se... Jo, jo, tam až nahoře, až když doskáčíš, tak tam až je ten reálnej. Ty vole, kámo, tak dobrý. Tak chápu, 36%. Jo, jako je...
tak, kamo, takhle, za to, jak je ta mapa otravná, abych dal, vole, 10 prostě, protože mi vytáčí, vole. To je moc jednoduchý na 10%. No jednoduchý to je, ale otravný je to na 10%. Vole. Takovýhle mapy, Tomáši, se já dávám k snídani. Jako, dalo by se hovořit o snídani, vzhledem tomu, že je dopoledne stále? Teď už je 12 hodin, teď už se jdeme dát oběd. Jo, a nějaký kuřecí to... stejček. Kámo, kuřecí stejček s těma kroketama, ten si dám, ale ty nemáš rád krokety, vole, tak... Já si dám jenom ten kuřecí steak prostě, jenom čistý proteiny. A krokety necháš, jako jo. Necháme tobě. Kámo, to nesním, jsem měl šneka teď. To nevadí. Shoutout šneci v peci, Pardubice prostě, jako. Přesně, měl jsem šneka z peka, kámo. Teď už to jsou naši homies. Yes! Tomáši, myslím si, že úspěšně jsem dokončil... tu mapu. Prosím, že tady ten, vole, checkpoint už je real. Nahoře. Já tě jdu zkontrolovat. Já jsem dostal na šestí tady tu super čupr motorku. To motocykl. Motorku. Sufurky. Sufurky. Máš real checkpoint. Dobrý. Jo, tady to už je easy. A tady normálně stačí pomalu, normálně. Jo, tady lítáš. Pomalu to stačí, nebo co? Jo, tady stačí pomalu, tady neskáčeš, tady prostě tady jenom jdeš na platformu. Easy, kámo. Easy mapa, tohle 36%. Přesně, easy. Naprosto. To je, kámo, 70%, ale minus 34% za otravnost, kámo. Tak ono. Brzdi. Nespadni tady, Tomáši, tady jdeš pak znovu, jako. Dobrý, já jenom ten Fiat moc nebrzdí, já jsem na to zapomněl, jakože bych chtěl začít brzdit možná dřív trochu. Pojď, Tomáši, jako čekáme tě. Já už mám hlad, mám obědový hlad. Hlad. Mám žaludkový hlad. No, jaký je jiný hlad než žaludkový? Tam můžeš mít spoustu jiných hladů. Jo, takhle. No ale to máš, to je v podstatě pořád žaludkový, ale... No není. Ne! Couvej to, to je jednoduchý, vole. Kámo, já jsem spadnul a teď... Ne, couvej, dítě to spavnul tady. Jo, vole, dobrý. Kámo, ty dobrý, bys jel zpátky normálně. Já jsem si teď všimnul, že to je zrcadlově a říkám si počkat, tak ale... Co se děje? A jenom couvačky prostě, tak zatočíš. Přejedeš. Nemá to senzory, vole, nerad jsou. Kam tam není do čeho narazit, tady můžeš pak smále spadnout. No právě, senzor na spadnutí, vole, bych potřeboval. Já z tebe brzo spadnu, jako. Nepokaž to, teď si můžeš přidriftnout na místě. To je dobrý. Už jenom dvakrát stačí. Tak, tady se už můžeš otočit. V klidu si vzít. Tady dostanu tento bike. Motocykl a já fičím do cíle. Byla to naprosto nádherná krásná mapa. Počkej, kde je cíl? No, musíš tam doletět, kousek třeba 100 metrů. Dobrý, já jsem ten cíl neviděl, tak jsem se fakt, kde to já je. Já jsem to dal takhle, abys to měl trošku jakože, prostě jako, aby se neřeklo, viď. Krásná dobrý. Mapa, 30 minut, easy. Díky moc, že jste koukali, vás to bavilo, můžete si jí dát oběd. My na to jdeme taky. Mějte se krásně, zdárek, párek, čus. Get dunk, baby. Do that funky dunk, funky dunk.